Málo kdo se narodí tak, že to prochází v růžové vatičce rodinnými vztahy a všichni se s tím musí nějak vyrovnat. Ale všichni se na stará kolena musíme vyrovnat i se starými matkami, i se starými otci. A to je problém, který neustále řešíme, ať jsme v jakémkoliv věku, co vlastně máme dělat, co je vlastně správně. Thank you.